Dámy a pánové, kluci a děvčata, vítám vás u svého nového let's play ze své nové série ze hry. Ano, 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 04. Ano, čtete správně, je to Unreal Tournament 2004. Dalo by se přeložit jako nereálný turnaj, nereálný Unreal, prostě není to reálný. Proč to není reálný, no tak to můžete vidět hned podle tohoto týpka. Není to klasický turnaj v paintballu, dalo by se říct, nebo v airsoftových zbraních, ale je to turnaj mezi různými rasami vlastně a my budeme hrát ten turnaj. Je tu i samozřejmě multiplayer, ale kdo v téhle době hraje 2004, moc lidí asi ne, to je spíš pro ty, kdo se domluví. Pro nás je důležité to, že tady bude uhrát teda turnaj. Hnedka se na to vrhneme, v průběhu budu se snažit vysvětlovat různé věci. Takže hnedka si vytvoříme nový profil. Můj portrét bude tady ten černoch, protože ten se mi líbí nejvíc, tady ty ostatní. Prostě pro mě tady tenhle ten je v pohodě. Takže znak našeho týmu, týmový symbol. Toho mám vybraný za... Hrál jsem tuhle hru nespočetněkrát, dohrál jsem ji jenom jednou v mém životě. Doufám, že se mi to podaří s vámi podruhé. A tady pavouk, jistě, takže moje jméno bude takové, týmové jméno bude takové a teďka obtížnost, teďka jsem byl blíž u mikrofonu, takže obtížnost. Máme tu nováček, takový pokročilý, zkušený, skillet, adept, jakože úplně, no prostě pak hovado, godlike jako bůh, ale to já opravdu nejsem. Uvažuji mezi úrovněmi 3 a nebo 4. Možná by bylo sranda hrát na 4, na takový ten úplně střed, ale dobře, dejme tomu. No, já myslím, že nám nic nebrání tomu, aby jsme začali. O čem je tahle hra? Doufám, že se to nebude sekat. No, nemělo by, když se to načítá. Máme to jako ukázečku, jak na ní mrkneme. No, tak se nekouknu. Kašlu na to teďka. Ta hudba je víc nahlas, za to se mluvám, ale pak bude v pohodě zase. Ona vždycky v téhle fázi je nahlas, protože je to... Jde to nějak přeskočit? Jo, jde. Moment, ale ta hudba je až moc nahlas, to se mi nelíbí. Já to tady mám nastavený pro nahrávací účely, takže to udělám takhle a nechám tam jenom tohle. Tak. Dobrý, teď už by to mělo být OK. Takže, máme tu jakýsi tutoriál, ale ten nás nezajímá. Celý ten turnaj se skládá z kvalifikace a pak z jednotlivých částí. Máme tu vlastně 4, no vlastně takhle. Na, úplně jednoduše, máme tu několik, no jsem nechtěl. Máme tu několik herních modů, máme tu game typu, no tak herních typů. Máme tu Assault, což vlastně obsazování takových bodů a pak vlastně ty body bráníte proti druhým. Pak tohle to je takový zase bránění bodu, ale vlastně všichni proti všem, jako ty dva týmy proti sobě, zatímco tady jeden brání, jeden útočí. No, je to takový rush, jak kdyby. Deathmatch, tak to je jasný, všichni proti všem. Obsazování vlajk, nosíte vlajky ke své vlajce, to poznáme. Team Deathmatch, nemusím mluvit. Double Domination, obsadíte dva body, musíte udržet asi 8 nebo 10 sekund, jo? Pak házení kouliček, to je taková sranda, to taky budeme hrát tam v tom. Mutanti, to je docela těžký, invaze, no to je úplně hrozný a last man standing, kdo prostě dozůstane poslední, tak vyhrává. Nás bude především zajímat Assault, Capture the Flag, pak Team Deathmatch i Deathmatch normální, pak Bombing Run a ještě Double Domination. To jsou pro nás ty nejdůležitější módy, kterými se budeme my zaobírat. Tohle je takhle na úvod. Teďka, zpátky o single playeru. Máme tu samozřejmě kvalifikaci, kde si vlastně v průběhu, tak jak vidíte, draft your team, then defeat them, takže musíme si na konci nadraftovat náš tým, s kterým potom budeme hrát, ale musíme je také porazit. Takže máme tu hnedka souboj jeden na jednoho, vletíme do toho rovnou, nebudeme se s tím, jak se říká, mazat. Máme do toho vlítnem a doufám, že zvuk, hlavně ať je slyšet mě, když nebude slyšet... zvuky nebo střílení, to vám snad zas až tak vadit nebude, hlavně jsem slyšet já. To si myslím, že je pro vás určitě důležitější. Možná se ptáte, a já budu vysvětlovat samozřejmě v průběhu. Možná si říkáte, vy co jste nehráli tuhle tu klasickou střílečku, co to tady mám za takové zvláštní, jak kdyby patáky, je to vpravo nahoře ukázaný.
Tak tyto zvláštní patáky, dámy a pánové, to není nic jiného než adrenalinové tobolky, jak jste mohli vidět podle nápisu předtím. A ty adrenalinové tobolky, když jich nazbíráme dostatečný počet, tak tady to je faklama na začátek. Uvidíme, snad jsem nezvolil moc malou obtížnost, ale domnívám se, že ne, že jenom zrovna jako těch prvních pár kol si bych si měl dát v pohodě. No, takže když nazbírám dostatek, jsem to zbraně nevzal, když nazbírám dostatek těch patáků, konkrétně stovku, tak můžu si zvolit nějaké, jak kdyby, bonusy, řekněme. Nebo prostě, wow, dobrý, to šlo, to bylo jednoduché. Možná jsem to opravdu trošku podcenil. No nevadí, když tak bych do příště udělal to, že bych si přenastavil obtížnost a dohrál to zpátky do tohohle toho bodu, kde dneska skončíme. To bych zvládl, to mě nedělá problém. Wow, ta brokovnice je nablízko opravdu silná. No a vlastně můžeme si zvolit takové bonusy, jako je například, já nevím, neviditelnost, větší rychlost, to je dobrý v Capture the Flag, i v házení bombiček, pak třeba házení bombiček, házení těch míčů. Ku příkladu, a sniperovka, ke zbraním se taky rozhodně dostaneme, to byla pěkná hetka, a chudák, má smůlu dneska na mě, moment. Tady to nemám zbraně rád, ale zjistil jsem dneska, že je účinná, když jsem se trošku rozehříval, protože jsem to dlouho nehrál. Tak, dobrý, do kolika ti se hraje? No radši se, počkat, je to F1? Jo. Hraje se do 10. Aha, ještě na to kliknout jednou, dobrý. No, a samozřejmě ještě je tu bonus na tu neviditelnost, pak doplňování životů, a to je myslím všechno, tyhle ty tři bonusy. Některý se dost občas hodí jako hodně dost, no však poznáte to sami v průběhu se mnou. No, a pak tu máme štít, což je samozřejmě brnění, tu máte vlevo dole vlastně život a brnění, můžete mít maximálně 199 životů a, wow, lol, a 150 štítů, ha, lol, je to fakt lama, nevadí. No, mám taky má smůlu, že mě vždycky potká, navíc mám už i štít a trošku se, nechci machrovat, ale trošku tu v té hře se, sakra, vyznám. Jo, fuj, to je lama. A my taky ten perdy, to není nějak dobrý. V téhle hře samozřejmě nalezneme spoustu charakterů a vlastně i několik ras. Vtip je v tom, že ty rasy samozřejmě mohli se tam přečíst, ale to jsem přeskočil. Nejsem tady úplně od toho, abych vám ukazoval ukázky, ale spíš abych to hrál. No, takže vlastně oni ty rasy jak kdyby proti sobě bojují a nakonec se vymyslel takový ten turnaj, jak kdyby. Vlastně, když pak bojujete v těch týmových zápasech, což nás čeká po kvalifikaci. Tak pojď. Jo, výborně, 10. 10 0, to bylo pěkný. Asi jsem to přehnal s tou obtížností, že? Asi jo. No, každopádně, ty rasy jsou tady, ku příkladu, roboti, mutanti, já nevím. Já nevím, kdo co ještě všechno by tady tak byl. Mutanti, tíhlensti. Nechci měnit mapu, sakra. Jsem chtěla hrát. Tak teďka budeme hrát ve třech. Pak jsou takový egyptiani, normální lidi, pak takový jak kdyby kostlivci, aby řekl takový něco jak normální lidi, ale takový trošku vyexdentovaní. Sakra. Wow. To čím být nepříjemné. Au. 21 životů. Velice nepříjemné. Topr. No, já jsem taky skočil do rány. Šikulka. No, takže ty rasy tady mezi sebou bojují, to časem poznáme. Ty roboti jsou pak dobří docela. Můžeme si, a to je důležité, samozřejmě kupovat postupem času, vlastně podle toho, kolik budeme mít procent odehraného toho turnaje, no tak budeme moci si kupovat taky lepší a lepší. Tady je docela dobrá zbraň a ovšem musíte s ním jet a to já vůbec neumím. Je to moje slabina, to se budu se naučit a ještě s flusačkou. Počkej, jo, výborně. Sakra, sakra. A pojď. A sakra, pojď mi, hop. Parchant. Tak pojď na flusačku. Sakra. Jo, já jsem mu zabil trollo, to se mi dlouho nestalo. Jdu s kulometem nepříjemnej, moje nejulíbenější zbraň, kulomet. O, se ještě se sniperovkou, ještě jsme neviděli druhý typ sniperovky a ještě bazuku. O, možná jste si teďka všimli, jak měla takovou tu fialovou zbraň. To znamená, že vlastně má dvojnásobný poškození. Já mám ale 8 života, to teď nemá cenu machrovat. To radši rychle vemu nohy na ramena. O, bry, 33, to už je au, lepší. Bry, je to lempl, velký lempl, mega lempl, debil. Dobrý, to jsem dal. No. Zatím se poměrně daří. Zatím jsem první, mám 3 náskok. To je takový malý život, tyjo, mně stačí. No, abych se zabil sám, jsem chtěl říct, tak se stalo. No, takže si můžeme pak nakupovat lepší vojáky, kteří mají, já nevím, lepší přemýšlení nebo lepší přesnost.
A tak, můžeme jim udělovat i příkazy některé. Teď využijeme, že jdou po sobě. Dva se perou a třetí se směje, nebo nepotvrdíme tohle pravidlo. Takže tak na půl. Ale i to bylo slušný. Teď už to tak jasný není moc. Jo, s tohle zbraní můžeme házet i ty náboj pravým. Můžu házet na zásobničky. Jak vidíte, teď se to vyplatilo. A teď mě zabije brokovnici bez tak. Ne, tak ne. Tak já, že bych ju to. Výborně, stalo se. Hele, teďka máme to. Jen teďka, jak se to dělá. Sakra, jak se to asi zapíná. Oh, já jsem si zapl booster, takže třikrát dozadu. Dobrý, já jsem teďka mačkal jak blázen. Možná jste to slyšeli, klávesnice. Abych nějak zapl. Takže to bych asi stejně zapl neviditelnost. Jinak adrenalin dostávám, i když někoho zabijem, mám pocit. No a já se hrozně těším, až dokončíme tu, wow, kvalifikaci. A vrhneme se dál, já doufám, že vás tahle série bude bavit. Já, i kdyby, prostě tohle je pro mě srdcovka, víc než Far Cry. To je pro mě, tohle je pro mě nejvíc střílečka stará, nebo starší roku 2008. Zase jsem to nějak dal. Takže celkem slušný. Zatím si jedu v klidu. No a tady už začíná větší legrace. Tady už to začíná být tvrdší. Rozhodně tvrdší. No za chvilku to uvidíte sami. Tady už teoreticky, ježišmarja, to je tenhle ten tým nesnáším, pak budeme hrát 2 na 2, takové mapě, kdyby ve hvězdách, nebo ne ve hvězdách, ale v takovým prostoru. Oh, se mě povedlo, double kill. Oh, tak pojď. No pojď. Tak si jo, tady nabiju všechny rakety a šup, a je to tam. Teď pojď ty, výborně, dneska se mi daří, musím se pochválit. Bych chtěl zabít z oba dva, to by bylo ideální, všem s 9 životama to bude dost těžko, no tak s tímhle už to půjde líp. Pojď ty sociální případe. Kuju. Tak, pojďte. Bez tak bude tady, to bylo úplně jasný. Teďka mě zabil on ovšem. Tak pojď, babělče, já si mu štít a pojď se poměřit znova. Ježiš, tady je ta ženská s bazukou. Já ho netrefím. Ne, sakra. Na to, že hraje tak blbě, trošku jsem to podcenil, tu obtížnost. Dal jsem moc málo, opravdu, pak si to, ale to už vás nemusí zajímat. Předělám asi o jednu vyšší, když uvidíme. Možná jsem dneska jenom nějak moc naboostovaný a daří se mně. Někdo umřel zase. Výborně. Pravda, se sniperovkou bych na blízko nic moc neudělal, i když, jak můžete vidět, tak sniperovka má i tak zaměřovač, což jako pak je úplně v pohodě. Jak vidíte, dokážu střelit i... To tam nepůjde asi. Aha, on tady čeká. Pozor na ní. Aby nám ještě nezačal dělat problém, jinak. V pohodě to vedu. Ha, v 5 životů. Začíná to být zajímavější, možná, že tu obtížnost nakonec ještě nechám a budu rád. Či ono pak se to hodně stěžuje, ten začátek je fakt lehčí. Vidíš, tady ten magor je fakt magor. Teďka přesprnu, má ten kulomet, taková zajímavost, má dva polebné mody. Jeden, střílí pomalejš a jde do tevá roztočení, ale za to pak je lepší přesnost. A nebo druhý, tam je, ten je zas nablízko. Vlastně tím pravým je to spíš na dálku a tím levým mi přijde, že víc nablízko. Rozhodně to tak je. On se měl možná střílet tím druhým. Sakra, se mi vůbec nedaří. Ale o tom Unreal je. Je to nereálné, takže... Takže co? Tady je možné všechno vlastně. Nebo by se taky dalo přeložit, ale to už je takový jakože hodně obecně jako nelogický, ale podle mě je nejpřesnější překlad nereálný. Teďka umřu. Ne, já jsem to dal 3 životy. Normálně, Ronon jak prase. Nejlepší je, že v téhle hře nemáme vůbec nikam kam spěchat. Výborně, teďka jsem si dal ten booster. Jak vidíte, ubývá mě adrenalin a doplňují se mě životy po 5, což je příjemný. Mám okolo se takový srdíčka, když budu stát. A ještě bych mohl nabrat štít, že? To by bylo úplně lepší. Výborně, teďka jsem trošku spáchal sebevraždu. Výborně, tady ještě naberu tyhle ty. Ona to přede mnou vyžírá, ta parchantka. Ty, ona sebrala štít, to bude špatný. Ještě, že mám ten booster, mi to aspoň trošku to ještě. Možná, jo, výborně. Zabil jsem ji, což jsem šťastný. No a nejlepší, že v těchto dílech nebudu vůbec nikam spěchat a v klidu si ten turnament užiju. Protože to je úplně úžasná hra pro mě. A viděl jsem, že hodně lidí u jednoho let's playera se toho dožadovali, on v tom nevím proč nepokračoval.
No tak jsem si říkal, tak už to nikdo asi nenahrává, nebo co, už je to starý, což je pravda, ale já bych se po téhle serce vrhl i na trojku možná. Tak, jak vidíme, dal jsem si to celkem přehledem, umřel jsem 8x, 15 zabil, kill death ratio, ten skoro 1. Tak, jdeme dál. 5 cest. Dobře, tak to logicky nám naznačuje, že budeme hrát v 5. V mé moc neoblíbené mapě. Jinak, když hrajete v jiné obtížnosti, jak jsou tam jiní nepřátelé, což je zajímavé, ale vlastně je to proto, že ti nepřátelé mají třeba, já nevím, větší přesnost, nebo tak, jo, tak proto to tam je. Tady nejlepší je sehnat klumet, jenže já tuhle mapu si furt nemůžu moc zapamatovat. Tahle je pro mě moc taková, nevím, prostě zmatená, nebo já nevím. Pěkný. A tady to je pro mě jedna z nejtěžších map a tady se vždycky ukáže, jestli ten level stačí nebo ne. Je takový ten zlom. Uvidíme. Vůbec nevím, odkud jde Parchant. No, doufám, že ty zvuky jsou v pohodě, já to třeba vůbec neslyším ku příkladu. Ale jak říkám, důležité, abyste hlavně slyšeli mě. Tyjo, zase jsem dostal, to je špatný klik. Je, to jsem nechtěl, sakra. Zvyklej z doty. 3, paráda, jsem poslední. Ještě možná budu nakonec rád, že mám tam obtížnost, jakou mám. Tak znova nahoru, tady dolů, tady by neměl být ten kulas, ne, sakra. Výborně, jenže se tím asi nedostanu. Dobrý, borec to vzdal. Výborně, to se mě povedlo celkem. I když jsem myslel, že už ho dneska neuflušu. Jožuš Maria. Jsem se překlil, já myslel, že jsem za tu sniperovku, jak jsem střílel s ní, jsem místo toho měl takovou tu divnou zbraň, kterou si popíšeme až po tomhle kole. A nebo až někdy mě to napadne. Nemám náboje vůbec absolutně, taky to je super, tyjo. Rychle nahoru a dolů pro kulomet. Nestřílet po mně, vůbec po mně nestřílet. Chcipni, babo. Výborně. Už jsem myslel, že ho nedám, proto jsem nemluvil úplně, jsem byl napětej v očekávání, jak to dopadne. Tak pojďte, výborně. Pojď, dělej, dalšího, ještě třetího. A multikill. Výborně, Ronanka se nám vrátila zpět a dotáhl jsem, myslím, i tu nepříjemnou ztrátu. Teď jsem spáchal sebevraždu, takže bod se mě přičetl, bod odečetl. Ale průměrem jsem první, druhý, hraje se do 15. Vlastně ta šestka vlevo pod tím časem vyjadřuje, kolik mám zabití, pak že dvojka, to myslím, že jsem druhý a kolik ztrácím na prvního. Mám pocit, že to tak je. Nevím, někdo mě kuštuje ze zadu, není to zrovna moc příjemné. O, to jsem si dal krásnou hetku. Hetka hnedka. To je hned tady v té hře. A pojď, už utíká zbabilec, já ho potřebuji sundat, ale já. Nebo zbabilec, relativní zbabilec. Tyjo, to jsem nedal, to je špatný. Škoda jak prase. To by už mohla být načatá. Dělej, Ronanko. Tyjo, to je Parchant, No, Parchantka. Někdo byl za mnou, někdo mi tady koštoval nepříjemně, velice příjemné. Paráda. Furt jsem tak první, druhý, což není moc příjemné, rád bych si udělal aspoň, teďka už o dva dokonce. Kdo je první? Phantom. Takže to je ten, takovej ten zrzavej. Ale to nevadí, my ho ještě doženem určitě. Určitě jo, já v to věřím. Počkat, tudy má to vem. Hele, patáky. Ty budu potřebovat 87, ještě ty vole, už je o 4, to je špatný. Ne, nezabije mě. No, proč jsi mě zabije, tak jsem skončil. No. Tak to je hodně špatný, on už má 13. Dobrý, ale on ztratil, nevím kde, ale někde ztratil bod, možná se. Jenže horší je, že mě třeba zmizel booster, že? Tak to je špatný. První prohra. No, jak vidíte, ještě, že jsem tam nechal tu úroveň, jakou tam mám. No nic, prohráli jsme. Čili znova, ještě si to dáme jednou, já bych rád dneska došel do fáze výběru hráčů. Jinak samozřejmě musíme si na ně vydělat peníze. To je druhá věc. Výborně, teďka začínám u kulometu, to bude hnedka jiný pokoukáníčko, doufám. Tady je důležité hodně sledovat tu mapu, nebo teda mapu, hodně se rozlížet. Je mapa není, což občas mě štve. Protože jsem zvyklý, ty voho, ten běhaj, kdyby měl speed, jo. Speed hack. Umři, tady je furt sniperovka, jo, už nemůžu trefit, fuj. Zvyklý z Battlefieldu, že tam takto rychlý to není. Jenže tady je to nereálný, tady se fakt může stát všechno. Obsahy se, dobrá, dej se, pojď, Fantome, hehehe, teď už jí tak nejde, co? Jo, už jsem rozjetej. Už jsem se dostal do takové, bych řekl, provozní teploty. Minul, 14 života, to bylo jasný.
Dnes jsem měl možná ještě chvilku zkusit vystřelit tou sniperovkou, když by byl pěkně nepříjemně rozhozený. Já mám nastavený, že aby se mě nepřehazovaly zbraně, prostě když vemu novou, zvlášť když třeba, já nevím, mám kulomet, teďka vemu, já nevím, tady ten soplomet a přehodí si mi to, že by mě švihlo. To je nelogický, my jsme oba z modrého týmu a střílíme po sobě. Jinak už nás jste poznali, že jsou týmy modrý a červený. Jak říká Flag, a mně se to strašně líbí, že jeden tým je menstruační a druhý šmoulí, nebo modré šmoulí, myslím, no. No to menstruační říká 100%. Tak, pokračuju. Tak, teďka zabijeme tady tu Kleopatru. Výborně, se mě povedlo. Plán splně, double kill. Dělej, multikill, no, zabil jsem se taky sám. Pořadí 8-4, krása. Možná to udělám na podruhý dneska, to bylo nepříjemný. Faraonka mě to vrátila zpět. Faraonka vrátila úder. Fakt tu mapu vůbec neznám, si nikdy nenaučím snad. Přitom jsem hrál minimálně tak 6x. Hele, zapneme booster, chytře půjdeme ještě pozadu, když už jsem musel zmačnout 3x esko. Takhle to zapínáte mimochodem, 3x dozadu. A ona mě stejně zabije. No, brokovnice na blízko, co na to říct. Ani nevím, kde se ta brokovnice bere. Archant jeden. Teďka se mě zas moc nedaří. Hop. Hihi. Ty vohon se mě zabil. No dobrý, aspoň to odečetlo body, jenže mě zdraví a to je horší. A pokud vyhraju, tak to tak hrozně nebude. Všude vyčarovaný zdraví, ty. A ona má dvojnásobný poškození. Já ze 7 životama jsem ji sundal. Teďka jsem chtěl tam pro tohle zdraví, no, nebo kde to bylo, tak to tady ani nebylo. Potřebuji nabít 3 a do něj. A je ono, sakra Rononko, topr. To je špatný. Ono pak s tím teď nějak zaměřoval, vlastně mi teď napadlo, ale to myslím nejde tady, ale jenom když střílíte v tom takovým, jak jsem říkal, že tam obsazujete všichni naraz ty body. Zkusím si to s sniperovkou, má to asi nedám, co? Jo, dal jsem to. O, zase jsem ale umřel. Sakra blbec jeden. Kde je druhej? To nevyslovím, ale dejme tomu. To rozhodně nevyslovím. Hop, hop, hop. Tady to je lepší na dálku, zase ten laser, no jak vidíte, je lepší na blízko. Potřebuji rychle kulomet, hop. Já jsem chtěl trefit do hlavy na jistotu, než kulomety mi tam půl hodiny dávat. Co kromá brokovinci, oh, dobrý, navzájem. O 6, už mě stačí jen jeden, to jede dám snad. Třeba to bude zrovna tahle, no prr, tak ne, tahle to nebude. Jo, to je ta druhá, ta šiulet, nebo já jak se určitě, šitulet, nevím, fakt, to je jedno. Hele, borec brokovince, ne, hele, ty koukaj, jak ho vydrtím ze zad, ne? Tak možná ne. No sakra, sakra, oh, dobrý, ještě že tak. No výborně. Takže jsem to dal. Dneska možná uděláme celou kvalifikaci, že by? No dobrý, jo, nezajímá mě. A oni tam říkali, mrchtali o tom, že budou muset si vybrat tým. Takže, já určitě 100% chci tohodleho, jo, humanoid, takhle, oni se jmenují, je sakra, Darkling, a je to rasa, Homo sapiens, nějaký, nevím, to jsou takovýhle, jo, vidíte, takový faraoni, normální lidi, takový zvláštní, kyborkové tady pak se mě ještě napadlo. Na úvod, já už mám takový svůj oblíbený tým, je to tenhle ten, rozhodně, tenhle ten, rozhodně, dále Romulus, rozhodně, dále hodně často jsem bral tuhle ženskou a ještě obvykle tuhle ženskou, ona je sice, ona je hodně dobrá ta, že je jako průměrná, tady ta má sice slabou agility a taktik, ale zase přesnost, jak vidíte, tenhle má malou přesnost, zase se vyrovnává, ten je tak průměrný, ten je hodně dobrý. A tady toho beru jako takovýho veterána, takového zkušeného borce prostě, nemá žádnou, vidíte tady i preferovaný zbraně, žádná, flag, co to je, ani nevím. A jo, brokovince myslím, ne, a tady ta, ani to tady nemají napsaný. A tady ta má co taky bez preference, jak vidíte, věkový průměr je slušný, 26 let, 39 a zkušený borec 54. Takže to je všechno, takhle máme ten tým, no a teďka přichází zajímavá fáze této hry. A sice to, že musíme kdyby před svým týmem dokázat svoji autoritu, svoje jakési schopnosti, a to dokážu jedině tak, že jim pořádně natřu zadek. Hraje se do 20, a pokud to vyhraju, tak to bude dnešní poslední bitva, pokud ne, tak se pokusím o to ještě jedno, a pokud to nedopadne, no tak to necháme na příště, však se nezblázním. Vrně.
pojď sem, výborně. Oni možná, oni jako se zdají jako lamky teďka, ale počkej, až budou hrát se mnou. Jo, jinak, oni se ještě můžou v průběhu vylepšovat. Umří kostro, to je těžký zabít kostru, víte, to je jako, není jen tak. Fuj, to je někdo lítel. Blackjack, tak pojď. Blackjack, budeme hrát poker. A, sakra, netrefil se mi. Jsem to chtěl rozstřelit, ale Darkling byl proti. Tím vede Darkling, no, zkušený hovat číslo 1. Výborně. Koulička pomohla, jinak levou střílím takhle a pravou zase koulí, která se rozprskne. Pojď sem, výborně. Teďka jsem po dlouhé době něco uslyšel z repráku, jak jsem byl ticho. No nic. No jsem dneska trochu vymluvený. Jinak, přes prázdniny se tomu chci určitě věnovat. Každý den by něco mělo být, nějaký video. Já navíc, jestli to dopadlo tak, jak dopadlo, tak už mám počítač úplně v naprostém pořádku. Úplně zrenovovaný skoro celý. A jsem skutečně šťastný. A hlavně konečně přijdou videa očima prostého občana, na což se už dlouho chystám. Sakra, mu chci trefit hlavu. A to je jedno, jak ho hlavně zabít. No, výborně. Tak, vedu o jeden, což není o moc. Navíc tam je docela dobrá tlačenice. Tam stačí double kill a je to, to špatný. Sakra, jsem nechtěl, výborně. Trošku neobvykle. Sakra, teď by to chtěl hnedka tohle. Okamžitě, to prčic. Jedno je, druhý, výborně, double kill, jak vystřížený normálně z komiksu. Tak pojď, já tě tím naučím střílet. Umři, to pr... Ach jo, zase na nic, dobrý. Zabil jsem někoho, zase jsem umřel já, takže celkový výsledek vůbec žádný. Ale nevadí, teďka tam nastřílet prostě nějak naflusat. Poflusat. A toho jsem potkal dneska snad podruhý teprv. Teďka tady někdo, já to vím. Sakra, Darkling, to proč, já jsem zrovna zapl booster, to bych chtěl vydržet. Americe, umři. No, výborně, 12 kilů. Ještě 8 a budu doma. Což znamená, že vyhraju. No, jak chcete. A teďka, sniperský souboj, doufám, že do nikdo nevkročí. Tak asi vkročilo to, že neměl dostatek nábojů, nebo neměla dostatek nábojů. Co se dá dělat? Nikde nikdo. Tady ta hra je docela dost náročná, bych řekl, na oči. Občas, když to hraje v Dio, tak už fakt jako motá se mi z toho škeble. Navíc, grafika samozřejmě není nějak závratná. Tak já bych byla, když je to z roku 2003. Výborně, to bylo prasácky. To bylo hodně prasácky. A my to uděláme na blízko, ne? Co? To bude lepší. No jak pro koho, že jo? Šup, a jdeme flusat. Teď to brokovinci. Tady úplně v háji, nemá vůbec žádnou jinou zbraň, chudá. Sakra, tady promluví do toho, tenhle ten našvihne mě. Tak ne, ten do toho nepromluví. A co tenhle ten? Taky ne. A co tahle ta? Umří, to já už tady zabijím půl hodiny. Už, ty voho, už. Ty jo, mě zabil, tak to měl hodně dobrý to, přesnost. Jsem teďka vůbec nemluvil, jsem se soustředil, to vždycky poznáte. Když nebudu mluvit, že se soustředím. Abych se nerozptiloval. Parchom ještě. Dohá, jsem ho uflusal tímhletím, tak to je humus. Tak flek je brokovnice, jsem měl pravdu. A nebylo tam napsaný kanon, to mě trošku zmátlo, malinko. 19, ještě jeden kill to dám, náskok 9, ty úplně teda 8, pardon. Úplně bohatý náskok. Ty budeš ta oběť, tak ne? Ne, nebudeš, já se omlouvám, dobře, tak. Dobře, ne, nebudeš. Co tímhle, zkusíme? Co to je štít a zároveň taková zbraň, že nastřádám energii levým tlačítkem a pak ji můžu pustit. Ano, přesně tak. O samozřejmě se ještě vyměníme zbraň na sniperovku, ať vypadám stylově, že jo. Tak, dobrý, vyhrál jsem to a tím jsem podpořil. No, že mě teďka akceptuje jako kapitána. Jo, že to, dobrý. Nezajímá. Takže, teďka jsme se dostali do týmové kvalifikace. Což je zajímavější o to, že teďka už budu bojovat s někým v týmu. Máme tu 3-4 kola. A vlastně to je ta mapa, jak jsem říkal, taková ta hvězdná. No ale to až uvidíme až v dalším díle. Každopádně mi napište koment, dejte mi palec. Budu moc rád, když mi dáte palec, proč mi to podpoří. Napište mi komentář, co si o tom myslíte, nebo co bych chtěl třeba možná zlepšit. A jestli vás tahle hra trošku zaujmula. No a já se s vámi budu těšit u dalšího dílu. U Unreal Tournament. Ahoj a jak říkám, dejte odběr. Čau.